Posloucháte Dental Radio s Tomatým a od mikrofonu vás zdraví Věra Tautová. Všichni asi víme, že stomatologie prožívá v posledních letech obrovský posun, co se týče dostupných technologií. Držet krok je ale finančně náročné, a to nejen pro zavedené zubní ordinace a laboratoře, ale hlavně pak pro ty nově zakládané. Zajímalo mě, jaké jsou v tomto směru možnosti, a požádala jsem o rozhovor ředitele jedné ze společností, která může s financováním pomoct, pana Petra Harcubu, ředitele společnosti Ecorent. Dobrý den, pane Harcubo. Dobrý den. Já bych začala asi úplně od začátku a trochu vaši společnost představila. Ecorent, společnost s ručením omezeným, je poskytovatelem úvěrů a leasingového financování pro segment soukromého zdravotnictví. Na českém trhu působíte už od roku 1992 a dočetla jsem se, že za dobu svého působení vaše společnost uzavřela více než 12 000 leasingových a úvěrových smluv. To zní jako veliký úkol a veliká práce. Jaké byly, pane Harcubo, vaše začátky ve společnosti Ecorent? Tak mé začátky ve společnosti Ecorent začaly v roce 1994. Já osobně jsem nebyl u založení firmy. Ecorent vznikl vlastně jako leasingová společnost, která poskytovala leasingy na počítače, které prodávali pod jinou firmou zakladatele Ecorentu. A v době, kdy já jsem tam přišel, tak vlastně poskytoval teda především leasingy počítačů a případně dalších přístrojů pro tu stávající klientelu. Já jsem v podstatě po nějaké krátké chvíli v Ecorentu dospěl k závěru, že by bylo dobré z Ecorentu udělat ne univerzální, ale specializovanou leasingovou společnost, která by hrála nějakou důležitou roli v určitém segmentu. No a analýzou trhu jsme vlastně došli k tomu, že ten segment, na který se zaměříme, bude stomatologie. Ty důvody byly hlavně bonita té klientely, vlastně vysokoškolské vzdělání, to znamená určitý předpoklad i dobrého jednání s klienty, a konec konců i skladba vlastně partnerů z řad dodavatelů té techniky, kdy to bylo povětšinou firmy menšího charakteru, spousta fyzických osob, techniků, kteří vlastně obsluhovali ten trh, a malých a často i rodinných firem. Což vlastně byla taková, jakoby řeknu, podobná velikost firem, jako v té době byl Ecorent. Takže zejména z těchto úhlů pohledu jsme se rozhodli, že z Ecorentu uděláme specializovanou leasingovou společnost na stomatologii a vlastně veškeré další obory jsme de facto zminimalizovali nebo postupně odbourali. Od jakého roku třeba tady fungujete vlastně takhle specializovaně? Od roku 1995 jsme začali vyloženě se soustředit na stomatologii. A to jak na ordinace, tak vlastně od počátku i na laboratoře. Oni ty dodavatelé se často prolínají do obou. Společnost Ecorent financuje jak zavedená zdravotnická zařízení, tak i ta bez jakékoliv podnikatelské předchozí historie. My jsme v červenci publikovali vaši tiskovou zprávu, kde se uvádí, že jste za těch 25 let jste profinancovali svým klientům investice za více než 5 miliard, což je poměrně hodně peněz. Dokázal byste říct, jaká zhruba částka šla přímo do stomatologie? Tak to se přiznám, že číslo za celou dobu působení Ecorentu v hlavě nemám, ale určitě to, co se týče posledních let, tak je to více než 70% toho našeho objemu. A pro zajímavost, v loňském roce, v roce 2021, jsme poskytli financování ve výši 420 milionů a z toho tedy řádově těch více než 70% šlo do stomatologie. Abych tady u toho možná rád se pozastavil nad vývojem Ecorentu a produktů, které nabízíme.
My jsme vlastně na začátku, v tom roce 1995, začali poskytovat výhradně leasingy přístrojového vybavení do ordinací a do laboratoří. A to jsme dělali dlouho, dlouho jenom přístroje. Od roku 2005 jsme začali dělat i automobily, taky na leasing. A od roku 2008 poskytujeme kromě leasingů i úvěry. Co se týče segmentů, které dneska oslovujeme, tak už to není jenom stomatologie, ale je to vlastně celý sektor privátního zdravotnictví, kdy teda další významnou část našeho portfolia tvoří gynekologové, oftalmologové, ortopedi, kardiologové. A vlastně spojením s bankou Kredita, ke kterému se asi taky dostaneme, tak nám umožňuje rozvíjet činnost Ecorentu do dalších segmentů privátního zdravotnictví a rozšíření produktů, které poskytujeme. Nicméně historicky stomatologie byla největší a myslím si, že největší jako zůstane. Tolik asi k objemu do stomatologie. A třeba, když se bude držet těch čísel, kolika zubním lékařům či zubním technikům jste pomohli při vybavování jejich ordinace nebo laboratoře? Tak to se přiznám, že taky takhle v hlavě nemám jako celkový číslo. Ten počet těch klientů za tu historii je přes 6 tisíc klientů. Kolik z toho přesně jsou zubaři, ale určitě těch 70% z toho to bude. Děkuji. Jste zmiňoval, že vlastně financujete tři kategorie, přístroje a vybavení ordinací a laboratoří, nákup a rekonstrukce a automobily. Mohl byste říct, o kterou z těchto kategorií je konkrétně ve stomatologii největší zájem, nebo respektive je v ní největší objem investovaných peněz? Tak dlouhodobě jsou to určitě přístroje. Tam bych asi ještě poznamenal, že vlastně v době, kdy jsme se rozhodovali o tom, že teda se soustředíme na obor stomatologie, tak jsme zdaleka netušili, jak správné tohle bude rozhodnutí z toho pohledu, že je to sektor, v kterém neustále dochází k modernizaci. Jo? Vlastně stomatologie je oproti třeba řadě jiným lékařským oborům opravdu extrémně náročná na to technické vybavení. Zažil jsem několik vln modernizací, ordinací, kdy to bylo třeba ve své době autoklávy začaly být povinné, takže hromadu autoklávů, pak intraorální rentgeny s viziografií, pak OPGčka začaly být standardem ordinací. Dneska je trend mikroskop, v mnohem větší míře mají ordinace CTčka. No a jak určitě víte, tak téma dnešního dne je digitalizace ketkem vybavení ordinací. Je tam třeba všechno... je tam třeba znát i vyšší zájem laboratoří o tu pomoc s financováním? Určitě jo, vzhledem k tomu, že cena těch přístrojů se tam zvyšuje, takže i tam je ta finanční náročnost větší. Na druhou stranu zase u těch laboratoří vnímám, že dříve těch laboratoří bylo asi více, než je dneska, ten trh se koncentruje. Takže z tohle pohledu i tím, že těch, řeknu lidovou hantýrkou, hraček pro zubaře je hodně, tak určitě ta největší část toho financování u nás jsou stále přístroje. Druhou částí toho portfolia významnou jsou určitě automobily. Tam musím říct, že ač se etablujeme jako nějaká specializovaná leasingová společnost na automobily, tak určitě dvě třetiny klientů, kteří nás osloví s poptávkou po financování auta, tak si u nás mou uzavřou, protože ty naše podmínky jsou prostě v řadě případů výhodnější, než co klientům nabízejí leasingovky spolupracující s autosalonem nebo s bazarem. Jo, takže ty auta se nám taky daří a čím dál víc. No a v neposlední řadě jsou to určitě nákupy ordinací při přebírání praxí. A to jak v té stomatologii, tak i v těch dalších oborech, jako je gynekologie nebo třeba praktičtí lékaři. Jo, takže to je další trend, který u nás máme a
chceme v něm pokračovat. Zmiňoval jste, že spolupracujete v současné době asi se 6 bankami. Vlastně loni v červenci jste dávali vědět, že společnost Accurant koupila banka Creditas. Teď už vlastně to bude za chvíli rok. Můžete už nějak vyhodnotit tuhleto spolupráci a co přinesla nového třeba vašim klientům? Tak zásadní výhoda toho spojení pro Accurant je určitě navýšení těch finančních zdrojů, které máme k dispozici, protože v okamžiku, kdy vás vlastní banka, tak se dá v úvozovkách říct, že ty zdroje jsou neomezené a plus jsou dlouhodobé. Takže je to určitá stabilita v těch finančních zdrojích, což pro leasingovou společnost je alfa a omega. A o to se vlastně můžeme opřít jednak v obchodu a řeknu v rozšiřování firmy do dalších segmentů v tom zdravotnictví a v oslovování dalších partnerů a další klientely. A plus samozřejmě je to i určitá výhoda v tom, že ty zdroje nyní máme levněji, než jsme třeba měli dříve. Jo? Takže to je taková ta, řekl bych, finanční část. A pak je taková ta organizační, praktická část, kdy samozřejmě v bance existuje řada fungujících oddělení od marketingu po právo a všemožný další, které nám prostě poskytují nějaký support taky při tvorbě dalších produktů a vůbec pro fungování firmy. Jo, takže Tyto dvě větve bych považoval za velkou výhodu, která spojením vznikla. Já si můžu prozradit, že i Stoma Team je klientem Accurantu. A náš jednatel pan Troneček se zmínil, že měl vždycky pocit, že pro vás nejsme jenom anonymní dlužníci, ale konkrétní zákazníci. A řešíte vlastně s námi i jako trable, které sebou život nese a podnikání přináší. V našem případě šlo třeba o nabídku na rozvolnění splátek v době, kdy nás zasáhla první vlna covidu. Vzpomenete si na nějaký další zajímavý příběh s dobrým koncem, kdy jste třeba podobně jako s Toma Týmu v podstatě zachránili podnikání zákazníkovi? Tak to děkuju za otázku a těší mě, že jsme u pana Trunečka takto vnímání. Já k tomu bych se možná spíš než na nějaký konkrétní případ vyjádřil obecněji k naší filozofii. My vlastně jsme finanční instituce a jak víme, tak obecně finanční instituce nejsou vnímány vyloženě jako pozitivně a spíš u lidí automaticky vyvolávají nějaký negativní postoj a obavu, že někdo obere. Já mám od začátku, kdy jsem v Accurantu a kdybych tomu řekl, že od začátku, kdy podnikám, tak mám nastaveno, že základem úspěchu Accurantu je a bude kvalita služeb, to je jedna věc, a pak lidský přístup k našim klientům, lidský a vstřícný. A nejen ke klientům, ale i k našim obchodním partnerům, jo? Protože i obchodní partneři jsou z řad těch dodavatelů techniky, jsou pro Accurant v podstatě existenčně důležitý, protože díky spolupráci s nima vlastně může ten obchod fungovat. Takže pro všechny ty naše partnery my máme nastavený, že základem úspěchu je opravdu prostě vstřícný přístup. Domníváme se, že pokud na druhé straně jednacího stolu je seriózní partner, taky v dobách, kdy je nějaká krize, něco se nedaří, tak se prostě dá najít win-win řešení, které je pro obě strany přijatelné. Jo. Takže to je takový základ té naší filozofie v Accurantu a myslím si, že to má i přesah do našeho kolektivu, kdy vlastně všechny kolegyně a všichni kolegové mají podobné myšlení a podobné založení. Takže jsem přesvědčený, že když u nás někdo jedná s kýmkoliv, tak tento pocit, že se mu dostává jako vstřícného jednání, má. A u nás to zase vyvolává to, že vlastně máme minimální fluktuaci, protože tak jako se vstřícně a lidsky chováme jako ke klientům, tak i k zaměstnancům,
Takže zase to má pak výhodu tu, že u nás je minimální fluktuace a vlastně jako klienti, naši obchodní partneři jsou zvyklí, že u nás po léta mluví se stále stejnými lidmi. Což si myslím, že je taky pak základ úspěchu. Takže, že bych tady přímo chtěl ukazovat nějaký konkrétní další případ, to asi ne. Určitě byly, ale v podstatě spíš bych zmínil tuto naši filozofii, kterou považuji vlastně za zásadní pro celý úspěch jako rentu. Mně napadá jedna věc, kterou jsme nezmínili zatím, a to, kolik vlastně zaměstnanců tady máte. Mají, kolik třeba klientů má každý z vašich zaměstnanců přiděleno, aby měl v péči? Máte to Jo. nějak striktně dáno, nebo je to ne, jako tak to vyplývá? striktně my to nemáme, ale personálně nás je 8 lidí dlouhodobě a vlastně za rok, to asi prozradit můžu, uzavřeme něco přes 400 smluv, jo, v těch objemech, loni to bylo těch 420 milionů. Samozřejmě není ta práce spojená jenom s tím uzavíráním smluv, ale řeší se spousta nabídek, spousta změn smluv během jejich trvání, protože u nás jsou klienti i zvyklí, že chtějí třeba změnit splátkový kalendář, je to u nás možný, bez nějakých poplatků a problémů. Samozřejmě řada práce souvisí s evidencí, s účetnictvím. Jo. Takže o to se u nás stará prostě 8 lidí. Tak ono asi bude rozdíl pořídit, udělat smlouvu, uzavřít a pak, že vlastně dál pečovat o toho klienta, když bude potřebovat, jak říkáte, nějaké změny a úpravy. Takže asi to úplně by ani nešlo přidělovat fixně. Že každá Ne, práce bude to jiná, ne. že jo, trochu. Tak. Vy se ve financích pohybujete už řadu let. Určitě v tomhle máte mnoho zkušeností. Měl byste nějakou univerzální, řekněme, dobře míněnou radu pro stomatologické odborníky? Na co by si měli při podnikání dávat třeba pozor a čeho by se měli vyvarovat vysloveně a podobně? No, co se týče rady, to jste trefila na toho správného, protože u nás doma by vám řekli, že rady dávám často a rád. Jo. Takže, a já si i myslím, že dobré. Tak, tak, tak to mě tak těší, já že se jsem se dobře pokusím. zeptala. Já teda ze své zkušenosti, budu mluvit teda o stomatologii čistě, tak bych vlastně každému lékaři, který se rozhodne vybudovat si svoji vlastní ordinaci, tam zejména, ale i těm, kteří třeba už nějakou provozují, tak bych jim doporučil zamyslet se nad tím vlastně sám nad sebou, v jakým rozsahu tu ordinaci chci mít, jak velkou zejména. Jo? Protože ono to podnikání v ordinaci neznamená jenom zjednodušeně řečeno vrtat zuby, ale je s tím spojená i administrativa a vedení nějakého týmu lidí. Buď je to jenom sestřička, anebo je to celý ansábl prostě recepční a dalších lékařů. Jo. A ono, to si myslím, že je jedna z nejzásadnějších rozhodnutí, který ten lékař musí udělat. A proto rozhodnutí by se neměl nechat ovlivňovat svým okolím, ale hlavně se říct sám pro sebe, co mu přinese to životní štěstí. Protože jsem za svůj život prakticky viděl už několik lékařů, kteří třeba se rozhodli udělat velkou kliniku, ale pak vlastně je to šťastnými neučinilo. Jo. Tak to je taková asi, bych řekl, zásadní rada. Druhá je pak, jakými lidmi se vlastně jako obklopíme, nejen jako v rodině, to je jasné, ale i v té profesní části, protože prostě v té práci trávíme spoustu času a myslím tím i třeba ty externí firmy, jako jsou dodavatelé techniky, dodavatelé spotřebního materiálu a dodavatelé řady dalších služeb, včetně samozřejmě finančních. Tak, aby prostě v té práci jsme se potkávali spíš s lidmi, kteří nám spíš pomáhají, než aby nám jako ten život znepříjemňovali. Tak to asi je takový hlavní, co si myslím, že bych poradil. Takže dobře vybírat spolupracovníky. Tak.
A co se týče ceny, samozřejmě bavíme se o finančních službách, s tím souvisejí prostě peníze, tak já mám ten názor, že je lepší se zamyslet nad tím, jak ty peníze vydělat, jak jich vydělat třeba o něco víc, než přemýšlet nad tím, jak je hlavně ušetřit a kvůli těm úsporám potom, dejme tomu, se spojit s firmama, které vám sice třeba ušetří peníze, ale neušetří vám energii a čas. Jo? Takže takhle je můj dnešní životní už přístup. No, to dává to smysl, rozhodně. Poslední otázku na vás mám, pane Harcubo. Chystáte nebo chystá společnost Ecorent něco nového do budoucna? No, tak musíme, že jo? Pokud chceme se rozvíjet, tak musíme. Rozhodně díky spojení s bankou bychom nyní chtěli poskytovat úvěry i se splácením na 10 let. My dneska vlastně omezujeme dobu splácení 6 lety, což u větších investic, u třeba nově vznikajících velkých ordinací nebo u pořizování prostorů vlastních do ordinace je trošku omezující, takže určitě prodloužení doby splácení na těch 10 let. S tím, že současně s tím bychom chtěli více nabízet právě i profinancování pořízení prostorů pro ordinace, kde se s těmi poptávkami taky potkáváme. A z hlediska nějakého komfortu pro klienta bych byl velmi rád, kdyby se nám podařilo zavést možnost elektronického podpisu smluv, což možná takhle vypadá jednoduše, že někdo si řekne, já mám elektronický podpis, tak tím je to vyřešený. Ono to má spolu řadu souvislostí, které se musí nastavit ve firmě a to bych rád, aby se nám letos povedlo a mohli jsme to spustit. To jsou asi takové dvě věci, které momentálně mám v hlavě, že bych chtěl. Jinak co se týče vlastně toho spojení s bankou, pokud bych ještě k tomu vlastně řekl, tak pro klienty tam vznikají nějaké možnosti, které my jim taky začneme nabízet, a to je vlastně také výhodnější vedení firemních účtů u banky, možnosti hypotéčních úvěrů a případně i pro ty, kteří už budou mít vlastní prostředky, které budou ti někde zhodnotit, tak vlastně i možnost jim nabídnout nějaké investiční příležitosti v rámci banky Creditas. Takže to jsou i takové bonusy, které by to klientům mohlo přinést. Tak jo, tak já vám děkuju. Doufám, že všechno půjde hladce dál, že se vám bude dařit. Přeji hodně úspěchů a děkuji za dnešní rozhovor. Případně, jestli máte nějaký vzkaz ještě na závěr posluchačům, máte prostor. Já vám také děkuju za rozhovor. Posluchačům bych vzkázal, ať se jim daří jak v profesním životě, tak v soukromém a aby tu turbulentní dobu, kdy je vše více nejasné, než kdy bylo, tak aby ji zvládli. Děkuju. Taky děkuju. Naslyšenou. Naslyšenou.